Praha. Vláda protektorátu Čechy a Morava uspořádala v pražském krematoriu slavný pohřeb šéfredaktora Českého slova Karla Lažnovského. Touto mimořádnou poslední poctou připomněla české veřejnosti význam zesnulého jako předního představitele říšského myšlení v českém novinářství. Pohřbu se zúčastnil ministerský rada doktor Svobodný pán von Gregory za zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführera generála Heydricha, vláda protektorátu s náměstkem předsedy vlády doktorem Krejčím v čele a zástupci všech německých a českých úřadů. Ministerský rada doktor Svobodný pán von Gregory položil krakvi věnec SS Obergruppenführera generála Heydricha a věnec věnovaný říšským tiskovým šéfem doktorem Dietrichem. Nad rakví učinil projev Emanuel Moravec. Mimo jiné prohlásil ve své řeči, že ti, co věří v nový zítřek pracující Evropy, se musí mezi Čechy spojit a ujmout se vedení věcí národa.